Tak ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a protože máme 1. července, což mě tak jako rozesmálo, protože já vám jdu natočit hotový obrázky za červen, ale než vám to pustím na YouTube, tak to bude zase minimálně 2-3 dny, ale pokusím se, ať to tam máte co nejdřív. Takže hotový obrázky za měsíc červen. A jako první tady mám omalovánku chaloupkovánky. A mám tady dvě chaloupky. Tuhle tu. Ta je pastelkama Kohinoor Polycolor. Vám to trošku asi přiblížím. Myslím, že jste moc daleko. Nějak. Takže. Podklad je tady DecoTime líhový markér. A dostínovávala jsem potom pastelkama Kohinoor Polycolor. Je tady nějaká galovka takhle na ten střed těch kytiček. Pozadí křídou a na ozdobu jsem takhle dala ty kamínky. To já dávám moc ráda. A ještě tady mám jednu chaloupku. Takže tento měsíc dvě. A to je teda tady. Já jsem nějaká rozjívená dneska. Proč se mě to zamázlo? Tak, dobrý. Tady opět podklad DecoTime líhový markér a dostínováno pastelkama Poska. Nic jiného jsem tam tentokrát nepřidávala. Chaloupku jsem ladila záměrně takhle do podzimních odstínů i s tím nebem, aby to bylo takový už tematický, když už tam dozrály ořechy a tak. Nebo dozrávají. Takže takhle dopadla druhá chaloupka. A ubývá jich. Z toho mám radost. Si tady ještě trošičku udělám nějakou úpravu, protože jsem si nedala stranou kafe a bych neměla kam dávat hotový poprohlídnutý omalovánky. No, mám pocit, že tady mám nějak málo místa dneska. Nebo jsem se usadila trošku jinak, než jsem zvyklá. To je taky možný. Ještě z vás trošku tak jako spravím. Tak, dobrý. omalovánka. Dunko Fantazia, tady mám dokonce 3 obrázky tento měsíc. Až jsem z toho byla jako sama překvapená. Ale to není nic moc. To jsou vesměs takové rychlovky. A v podstatě všechno markerem. Takže DecoTime lihový marker. Je tohle komplet, tady jenom takhle rty a oči. Dostínovaný pak pastelkou. Další v pořadí je tento. Tady opět markery DecoTime. Vám, že to dobře vidíte. Já se ještě musím... Tady ten telefon natáčím na ten nový a on má jiný přiblížení než ten, co používám běžně, ten starý. Tak, no. DecoTime markery, je tady nějaká gelovka a tam je polycolor na dostínování. Jo, jen tady tak jako zlehka, jen na ty vlasy, na tu pleť trošku a do těch květů. Jinak, tak jak vidíte. Ale jako i těma markerama to vypadá strašně pěkně a jen takhle zlehka dostínovaný. Já jsem jako tady z toho obrázku docela i nadšená. A ještě do třetice je tuhle stavíla. Tady se mně hrozně líbí ty kombinace těch odstínů, které jsem tady zvolila. Úplně to takhle působí na mě teda aspoň jako tak jako až čarovně. Opět DecoTime markery na podklad a dostínováno pastelkama
Polska. Ale jen tak jako zlehka. Jo, že to bylo jen tak. Ještě dívám, kde mám jako poznámku na ten třetí obrázek. No, to je jedno, já jsem si ho napsala semka, ale už jsem ho chtěla jako dát až do července. Ale moje chyba, napsala jsem si špatně poznámku na datum. Nicméně to vůbec nevadí, vidíte ho teď. On byl v podstatě dokončený asi předevčírem, takže dejme tomu ještě jako za červen, ale mám ho psaný už jako na červenec, protože jsem si zaplnila všechny řádky tady v deníčku na té stránce a to. Každopádně teda markery a gelovka. Jo, a jen tak zlehka jako dostínováno poskou. A tady na těch motýlkách tam je takový ten třpytivý štětec z Dekotajosectionu. Víte, jak to musíte zatřepat, zapumpovat a pak jako třpytky. Wow, efekt. Jo, je to tam vidět, jak se krásně třpitějí. Moc se mi líbí tenhle ten obrázek. Fakt takovej tajemný, kouzelný. Úplně mě dělá radost na něho jen tak koukat. A je to prostě jen obyčmár kramanu. Ale co udělá troška třpytek do toho. Tak. Jdeme dál. Mám tu omalovánku Flower Ear. Tady je to tahle ta dvoustrana. Je to obrázek, měli jste možnost vidět ho v rozmalovaných videích. Používala jsem pastelky Lyra Grow Slim v kombinaci s pitpenama. A na pozadí jsem dala jen tak jako zlehka křídu. Trošku než jsem si pohrála z začátku s těma listama, když jsem si našla takovou tu správnou kombinaci, tak jsem tak ještě různě dolaďovala, jakože stmavovala, zesvětlovala, přidávala další odstín, než jsem úplně trefila tyhle ty listy. No, trošku podobně i tady pak u těch větších, ale šlo to nakonec, si myslím. Je docela pěkně. Takový zase podzimní ladění trošku. Jo, jako Lyra Grow Slim tady byly fajn za mě. Já si myslím, že nebyl žádný velký problém. A já mám pořád pocit, že vás mám tak jako nějak moc jinak než to. Nejsem zvyklá. Tak, Kirbyho mýtický svět. A to byla tuhle ta dvoustrana. Co k tomu dodat? No, taky jste viděli několikrát na videích s rozmalovanýma obrázkama. Používala jsem pastelky Kohinoor Magic. Co tam bylo dál? Bílá gelovka vlastně akorát. Tam nic jiného dalšího není, než ty Magicy a bílá gelovka. Jak je to všechno těma pastelkama? Jako nejdřív to vypadalo hrozivě, ale nakonec si myslím, že to tak nějak dopadlo, jak jsem si představovala. No, takže hotová dvoustrana a nadšení veliké za mě. Upřímně.
Kam já jsem si? Jo, dobrý. Už jsem se lekla. Tak, 50 Halloween miniatures. Tady je to tahle ta sranda. To je jenom čistě markerama. Deco Time lihový marker. A tady trošičku galovky. Tady ještě jemu na ty punčocháčky tomu strešákovi. Tady jsem trošku zkoušela stínovat i těma markerama. Docela mě to i bavilo. Není to teda jasně, není to, nemám to sjednocený, ale prostě nějaký ten náznak těch stínů tam je. To jsou takové rychlovky. Jsou moc fajn na takové zkoušení. A jako další vertkupl. Zase další rychlovka. To je tenhle ten obrázek. Opět lihový markery Deco Time. Trošička gelovky takhle. Na ty detaily já tady nic jiného ani nepoužívám. Jo, je to takový jako taková oddechovka. Ani už nad těma odstínama moc nepřemýšlím a beru je tak, jak mě přijdou pod ruku. No. Pop manga Beauties and Besties. Tady mám obrázek. Holčičky a kočičky. Já jsem nad tím obrázkem pak přemýšlela. I jsem vám to někde zmiňovala, že proč je to tak jako, nebo co si pod tím mám pojmout. Jakože holčička pláče a kočička kouká už jako na druhou stranu. No. Pak jsem to nějak vypustila. Nakonec obrázek vzniknul takhle. Pastelky Poska. A v kombinaci s gelovkama a na pozadí křída. A nakonec si myslím, že dopadl pěkně. Ty odstíny se mě líbí na ty srdíčka, co jsem tam vybrala. Tak jako mně přijde, že se to k sobě pěkně hodí i s tím pozadím. A taková rychlovka. No. Posky jako takový tady byly moc fajn. Já vesměs jako posky, pastelky, já mám moc ráda. Úplně jinak se s nima pracuje a ty odstíny a to všechno. Další obrázek, dvou strana Romantic Country. Taky jste měli možnost sledovat ten vznik toho obrázku. Je to nadhled ten zámek. Já to si zkusím trošku oddálit, jestli tam vejde celý do záběru ten obrázek. Jo, takže takhle. A bylo to pastelkama Lyra Groslim. A Lyry tady byly za mě naprosto v pohodě. Hrozně fajn se mi tady s nima pracovalo. Na ten papír fungovaly úplně krásně. A jako nečekala jsem, že budu až takhle jako spokojená s tím jejich výkonem tady. A musím říct, že i ty odstíny moc pěkně si ty tady jako zanechali jak na tom nebi, tak celkově na tom zámku. Jako já jsem tady nadšená.
Vlastně tenhle ten obrázek měli jste možnost vidět i na videu, jsem ho měla, že jo? Dokončovali jsme ho tak nějak společně. Přidávala jsem tady gelovky. Takhle různě, třpitivý. A tady na tu bránu, tam je metalická fixa od Koresu. Jo, na celý ten plot. Takhle by to dělalo ten kovový efekt metalický. No a bílá gelovka nějaká do toho. A bylo to. Trval sice trošku díl, než jsem ho dokončila. Ale jsem ráda. Další dvoustrana. Romantic country. Hotová. To vždycky člověka potěší. Těma dvou stranama to tak jako má i takovej, nebo tak trošku to působí i jakože se rychleji zaplňuje. Teď tady mám Color My Dreams omalovánku. Obrázek tento. Já se zase asi musím přiblížit. Normálně, jak se dneska ochladilo. Je tak jako pod mrakem, tak tady zase bojuju za zíváním. No to je prostě tragédie. Tohle to. Tady na ten obrázek jsem používala pastelky. No. Tak a teď se podívám. Ale byly to určitě, jo, posky. Posky. V kombinaci s bílou gelovkou, černým pitpenem a zase tou zlatou kores fixou. Tady na ty jakože zdobení okolo. No a nechala jsem to vlastně, pak tady ten nápis jenom třpitivou gelovkou ještě a nechala jsem to takhle čistě bez pozadí. No, přišlo mě to tak jako fajn. Už tam nic jako nepřidávat. Takže opět další obrázek dokončen. Pokřtila jsem omalovánku Garten Landschaft od Líbec. Měli jste taky možnost vidět, anebo uvidíte, teď úplně nevím. brala jsem ji na video, dokončovali jsme obrázek. A bylo to pastelkama Polycolor, které tady byly naprosto skvělý. A tak jako fun říkám, nebojte se. Nebojte se těch polikolorek. Polikolorky jsou naprosto skvělý. A úplně krásně fungují i tady na ten grayscale. Nebo mě aspoň teda, já s nima nemám problém. Ale samozřejmě všechno je tak nějak jako o tom, jak si s tím člověk dokáže poradit, někomu to může jít, někomu nemusí. Já říkám, když se nepovede poprvé, vyzkoušete to znovu. Nevzdávat to. Myslím si, že polikolorky jsou skvělý pastelky, naše pastelky a je škoda, že to se o nich nemluví tak nějak víc. No. Vím, že spousta z vás je má moc rádo, že taky sdílíte ten stejný názor, jako mám já, že jsou úžasný. A jako zatím si to potvrzuju. Tím, jak si je připomínám, tak si to potvrzuju. A byla snad jenom jedna jediná omalovánka z toho všeho, co si teď asi vymavuju, kde jsem měla problém. A to byl Flower Ear. Přestože má ta omalovánka tak skvělý papír, tak mě tam ty polikolorky nesedly, ale já si myslím, že by to nebylo těma pastelkama. Spíš si myslím, že
Tom bylo odstínama, který jsem vybrala. A možná taky tím, že jsem asi nepřišla na ten správný způsob, jak s nima v té omalovánce fungovat. Takže určitě si myslím, že vezmu ještě na jeden obrázek. Je to dost možný, no, v tom Flower Eru. No nicméně tohle byla grayscaleová omalovánka Garten. Další je Crystalbox. A tady. Tohle ta stránka taky pastelky Kohinoor Polycolor, pozadí křída a jak byly skvělý. Naprosto. Jako za mě naprosto skvělý. Akorát na toho motýla, tady nahoře, tak tam je zase takovej ten třpitivý štětec z toho Decotime, jen protřepávatelný. A tady na kytičky a na housenku a na puntíky, tak tam je použitá třpitivá gelovka. O, takže obrázek dopadl takhle. Se těším na další zase. No, jo. Tady mám zase kupičky tak jako rozdělaný. Klasika. Něhy plné čarovnosti. Tenhle ten obrázek si myslím, taky jsme měli nějak na video chvilku. Nějaký dokončování nebo tak něco. Tady je podklad markerama a doděláváno pastelkama Polycolor. Ještě je tam takhle nějak různá gelovka do toho zapojená a bílá gelovka. Udělala jsem z toho takovej noční obrázek, jakože skříci spinkají a motýlci taky. No, takže tak. Na pohled taková jakože rychlovka. Ale tak nevím proč, ale prostě jsem měla pocit, že tady na tom dokončení toho obrázku mi to pak nějak trvalo jako díl, než jsem si myslela. Přitom obrázek jednoduchý. Tereza Goodrich a její koťátka. A tady jsem si dala tenhle ten obrázek. Jsou to takhle odpočívající koťátka asi někde na Římse mezi květináči. Opět pastelky Polycolor a do toho nějaká třpitivá galovka. To je všechno. Jako dopadl takhle. Tady jsem spíš měla problém s tím vymyslet odstíny těch kočiček. Nechtěla jsem úplně dělat zase ty stejné, jako byly na předešlé stránce. No, jako bude to takové, jakože asi boj po každé zvolit kočičku každou jinou. Magical Garden. Tenhle obrázek taky jste viděli několikrát na rozmalováno, mě docela trval. co k němu? No, celý je to děláno pastelkama Poska a na pozadí jsem dala jen také mě křídu. Ono, jako jsem si říkala, to bude taková jakože rychlovka, ale než jsem tam jako se poprala s každým jedním tím květem, tak se to tak malinko jako různě protahovalo.
ale nakonec myslím, že dobrý. Kromě těch posek a té kříny na pozadí tam nic jiného není. Takže obrázek dopadl takto. Jo, Magical Garden, tak jedna z mých oblíbených, no. A Flower Dragon, pokřtěná omalovánka. A tohle toho draka, víte, měli jsme společně na videu. A pastelky Poska v takové té hlavní akci. A v kombinaci vlastně jen s bílou gelovkou. Tam nic jiného není. Jo, jen takhle prostě. Pastelky a bílá gelovka. Já jsem spokojená z výsledku. Byť teda zase nám to video trošku užírá ty barvy. Ale myslím si, že obrázek za mě moc fajn. Zatím všechny ty omalovánky, které jste viděli dneska, tak beru do dalšího pokračování, zase na další období. Fantasy Fairy Homes. A taky pokřtěná omalovánka. Dala jsem si zase tady hned ten první obrázek a pastelka má Kohinoor Polycolor. Taky uvidíte někde na videu potom dokončování. Za mě i tady super. Jo, prostě pracovali krásně polikolorky. Tady je přidáno jen trošičku gelovek takhle na ty křídílka té víly. A někde je tam sem tam bílá gelovka. To byla další pokřtěna. No. Do třetice všeho pokřtívaného je omalovánka Coffee Shop. Tohle není tak grayscaleová. I když papír je tady stejný jako v těch předchozích dvou. No. Opět pastelky Kohinoor Polycolor a jsem tam nějaká gelovka takhle na ty truhlíky a na to světlo. Co se týče tohohle z toho obrázku, tak i tady byly jako relativně v pohodě. Myslím si, že jako chytali krásně od stíny nad sebe. Neměla jsem problém. Tak, další omalovánka, která tady na mě čeká na hromádce, je Dream World. Tady mám tenhle ten obrázek. to byla taková rychlovka. A pastelky Poska. Trošku ty Posky tady nechávaly takovej ten jak to říct, no prostě spoustu těch bílých místeček, ale mě to tady v tom obrázku ku podivu vůbec nevadí. Jo, ono to tam dělá takovou trošku jinou tu strukturu a ten obrázek působí tak trošku jinak. polikolorky ještě vezmu na Dream World vezmu ještě na video s polikolorkama.
Psali jste mě, že byste chtěli, takže vezmu ještě a dáme jeden obrázek potom na video. Nevím, jak to půjde, si celý teda asi určitě ne, ale aspoň kousek. Takže to byl Dream World. A teď tu mám ještě jednu hromádku, kterou mám danou schválně stranou, protože tam mám už zase rozpracovaný obrázky na další měsíc. Ale tady mám ze červen hotovou tuhle tu krásku. Z té jsem byla normálně jako unešená při té její tvorbě. Strašně mě to bavilo. Neskutečně jsem si užívala tu práci tady s těma polikolorkama. Vím, že třeba na té pleti to úplně tak jako nemusí působit. Jo, že možná asi uvidíte, že jestli nám to asi nezaostří, no. A co jsem chtěla ukázat, prostě na té pleti jsou takový no prostě bílý místečka, jo, je to tam trošku takový zvláštní, nešlo mě to tam už ničím jakože rozblendit, ale ono to vůbec nevadí, protože tím, jak je to jakože do té tmy a to, tak ona tak jako působí fakt jako na mě aspoň, jakože tajemně, tak jako prostě tajemná kráska se vynořila někde za tmy a jde se štránuje si to za svitu měsíčního. No. Na ty její šaty, tam jsem střídala vlastně jen asi 3 odstíny pastelek. Úplně krásně šly přes sebe gelovkama doplněno, třpitivýma a bílou, taková jakože udělaná falešná krajka. No, jako mám z ní hroznou radost. Líbí se mně. To jako nečekala jsem, že fakt půjdou takhle krásně. Jo. Byl to vlastně první grayscalový obrázek, na který jsem brala teďka ty polikolorky.